Takže zde stojíme vlastně na 15,5 metrech turbiny, kvůli Power Dosan. Jo. Zde je VT díl, zde jsou dva přiváděcí parovody VT. Rychlozávěrný ventil pravá strana, máme rychlozávěrný ventil levá strana a do toho čtyřma převáděcími parovanama do VT dílu. To je čtyři regulační ventily. Pára vykoná práci, ztratí energii. Vstupní parametry páry jsou vlastně 600 stupňů Celsia a 28 MPa tlaku. Vrací se naspátek do kotle, přihřeje se znovu ta pára a proudí volná aromaty do dílu. Zde jsou 4 rychlozávěrné ventily a 4 záchytné díl je dvouproudný, to znamená pára zvalená vzhledem do ST dílu a vystupuje na krajích ST dílu do dvou, která je parovodů do ST dílu.